Dobrý den, vítám vás u dnešní epizody, ve které se společně ohledneme za rokem 2023 a uděláme si takové krátké shrnutí. Abych řekl pravdu, tak mě docela překvapil jeho vývoj v tom, že teďka k jeho konci mohu říci, že ten rok 2023 pro mě byl docela úspěšný. Ještě na začátku roku v lednu bych nečekal, že se to vyvine takhle dobře, ale stalo se. Samozřejmě je to můj subjektivní názor, někdo to může vidět jinak. Pokud se tady podíváme na vývoj akciového trhu, na ten index SP500, tak ten začátek roku 2023 máme někde tady 3800 bodů. Samozřejmě stále tam byl ještě ten vliv toho loňského podzimního propadu, který tady vyvrcholil někde v říjnu říjnu roku 2022, od té doby se nám tedy ten index trošku zvedl, ale ne o moc. Jenomže když se podíváte na ten koncový výsledek indexu od začátku roku, tady od toho ledna, až vlastně po dnešní den, což je nějaká polovina srpna, tak vidíte, že je to prakticky jenom růst. Dobře je to vidět i tady na tom Google Finance, když si tu dáme třeba toto ETF SPY, které nám reprezentuje ten index, tak tady máme nějaký ten první lednový den obchodní a takhle vlastně po tu současnost nám to dělá 20,8% růst za jeden rok, což je docela dobré a když si vezmete, že historická průměrná růstová hodnota toho indexu je někde kolem 7, 8, 9, 10% maximálně, tak tohle je pro index dost nadprůměrný a velmi dobrý rok. Ale zase by bylo dobré říci, že je to proto, že v tom minulém roce ten index prostě klesal a teďka se sebral z těch nějakých vyklesených hodnot a zase se vrátil někam nahoru, proto tedy takhle ty dobré hodnoty. Když nebudu zmiňovat jednotlivé specifické akcie, tak je tu někdo, kdo svým výnosem zadupé celý S&P 500 do země a to do takové míry, že se to vlastně s tím nedá ani srovnávat. A tím je samozřejmě Bitcoin, protože když se podíváte na ten jeho vývoj, tak ten je opravdu impozantní za poslední rok. On nám tady začínal ten leden někde na 16 600 dolarech a dnes vlastně přes 40 tisíc, s tím, že tedy zhodnotil o nějakých 155%. Naprostá paráda. My se tady můžeme dohadovat o tom, kdo kolik udělal na akcích, kdo drží krok s indexem, nebo kdo ho kolik překonal, ale co se týká těch celkových výnosů, tak bitch please, prostě Bitcoin to tady válcuje naprosto jasně. A vlastně se to nedá ani porovnávat. My samozřejmě víme, jak to s tím indexem S&P 500 bylo, víme, kdo ho nejvíce tahal nahoru, samozřejmě jelo to na té AI mány, která způsobovala to, že ty velké megacaps společnosti, ty obrovské s tou absolutní tržní kapitalizací se stávaly ještě většími, zatímco ty ostatní sektory spíše klesaly, i když teďka ke konci roku se to otočilo a začaly třeba růst i právě ty ostatní sektory a je to proto znát na tom celkovém růstu toho indexu. K tomu roku 2023 mi přišla ještě jedna věc docela zajímavá, když jsem sbíral nějaké ty nápady nebo ideje na tohle z toho video. Že všechny podstatné události, které se nějakým způsobem staly, proběhly v té první polovině tohoto roku a v té druhé se vlastně nic zajímavého nestalo. Jedna z takových těch větších událostí, která proběhla na začátku roku, to byl březen, byl krach několika těch amerických bank, nepamatuji si, nevím, jestli byly dvě nebo tři, možná, že tři, jedna z nich byla Silicon Valley, tu druhou už si ani nepamatuju, protože ono to ani nebylo vlastně tak podstatné, samozřejmě někdo si myslel, že je to tahle ta událost, která způsobí totální krach, ale já jsem byl právě jeden z těch, kteří si spíš mysleli, že je to přehnané, no a když se podíváte na ten výsledek toho akciového trhu, jak to vypadá dneska, tak to samozřejmě přehnané bylo. Jo, kdo v nich měl zainvestováno v jejich akcích, ten měl samozřejmě smůlu, ale jako na ten celkový trh a ekonomiku se to podepsalo ve výsledku minimálně, jo, to vidíme teďka. Další věci se děly okolo brokerů, tím prvním bylo Degiro, které v březnu zradilo své zákazníky v tom, že jim zabránilo obchodovat ETF, která nemají svoji dokumentaci v češtině. To znamená, že spousta těch produktů prostě zmizla z té platformy, nebyla dostupná. Myslím si, že to hodně lidí naštvalo, já jsem samozřejmě byl jedním z nich, takže kdo potom začal hledat nové broukry, určitě udělal dobře. Naopak, pokud bychom tu měli mít nějakou dobrou zprávu, tak to třeba bylo v Dubnu, kdy tady broker, který tu působí XTB, zavedl frakční akcie do té své platformy. Třeba Degiro to do dnešního dne stále neumí a nějak o to nemá zájem. Takže podle mě XTB je mnohem lepší řešení, už třeba v tom, že vám ani neblokují nějaká ta ETFka, tak jako to dělá Digiro. Takže rozhodně tedy dobrá alternativa a zase nějaký posun k tomu, aby ti zákazníci měli nějaké ty modernější a přístupnější technologie a možnosti obchodování. Super. A právě tady jsem zjistil, že tohle pro mě byly všechny podstatné události roku 2023. Udály se na jaře, tedy na začátku roku, s tím, že za prvé to tedy byly ty krachující americké banky. To možná vypadalo strašidelně, ale ve výsledku z toho nic nebylo. A potom ty změny u brokerů. Digiro, negativní změny, XTB, naopak pozitivní zavedení frakčních akcí. Všechno ostatní už se potom týkalo jednotlivých akcí, jejich vývoje nebo případně specifických sektorů. A když už tady takhle koukáme na ten index a jeho vývoj za poslední rok, tak se pojďme podívat na to, kdo nedokázal a nebo kdo dokázal překonat svým zhodnocením Bitcoin. Určitě se to nepovedlo těmto společnostem. Tesla tady vidíte pouhých 40%, to samé platí pro Apple nebo Google. Trošku lépe Microsoft, ale stále málo, 53 nebo Amazon 66. Jsou dvě jediné velké firmy, kterým se to povedlo, a to jsou Meta 192% a Nvidia 194%. Pokud však zůstaneme pouze v tom světě akcí, tak to jsou samozřejmě naprosto vynikající výsledky a hlavně ten technologický sektor. Pojďme teďka dále, podíváme se, jak se vyvíjí VR finance portfolio, které je součástí pravidelného videoseriálu, který se to objevuje na začátku každého měsíce a vždy pravidelně tam přikupujeme nové akcie za 5000 korun. Tady na záložce statistiky můžeme vidět, že vlastně ten celkový výsledek za rok 2023 je plus 9%, což vlastně ještě třeba v říjnu tak nevypadalo, jo, protože pokud se podíváme na ten index, tak ten nám vlastně klesal. A ten největší propad byl tady v tom říjnu. A od té doby, kdy se začaly zvedat i ty ostatní sektory, tak se to okamžitě samozřejmě propisuje tady do toho růstu. A ten konec roku vypadá, že uzavřeme v zeleném, což je dobré. V tomto portfoliu nenajdete velké zastoupení těch obrovských megacaps společností, jsou tam, ale ten podíl je nižší, spíše je to zaměřeno na ty ostatní sektory a dividendové akcie, takže bylo tedy jasné, že po většinu toho roku se mu tak moc dobře nepovede. Teprve až když začaly růst i ty ostatní sektory, tak se to hýbe směrem nahoru. Toto portfolio je také svazováno trošku tím konceptem toho, že je to pravidelný videoseriál na začátku každého měsíce, jo? to znamená, že vždycky kupujeme pouze v ten jeden moment a maximálně za tu částku 5000 korun plus reinvestice dividendy, jo? nemůžeme tam vychytávat nějaké větší propady nebo tak, vždycky bereme to, co na tom začátku každého měsíce je k dispozici. Jo? Takže to je také vlastně trošku svazující a kdo kupuje akcie, kdykoliv má čas, ten samozřejmě Může potom vychytávat ty lepší ceny a doslevat ještě lepších výsledků. Pokud byste chtěli vidět výsledky mého vlastního portfolia, tak já vám je tady ukážu. A ten rok 2023 zakončuji nějakých plus 14%. Pokud bych to měl porovnat s indexem SP500, tak je to samozřejmě méně, ten tady má nějakých 20-21%, já tu mám pouze 14% ale zase moje portfolio je také více tvořeno dividendovými tituly než nějakými těmi megacaps růstovkami, takže je to celkem pochopitelné. Pokud budu počítat s tím, že průměrné historické zhodnocení ročně S&P 500 je někde mezi 7 až 10%, tak toto je hodnota těch 14%, se kterými můžu být naprosto spokojený a to ještě v období vyšších úrokových sazeb. Další věcí je, že tady do těch výsledků vůbec nezapočítávám Bitcoin, to jsou výsledky pouze akcí Bitcoin, ten mám samostatně, samozřejmě pokud bych ho tam započítal, bylo by to výrazně lepší. Jako takové ty největší akciové úspěchy pro mě bych viděl nákup Palantiru a Sofii, které byly levné na začátku roku, Dále prodeje e, akcí, na kterých jsem udělal velké zhodnocení, to byly ty z roku 2022, když byly tehdy levné, samozřejmě to byla třeba Nvidia, e, byla to Meta a také Microsoft. Microsoft jsem prodal, on od té doby ještě trošku vyrostl, což trošičku je škoda, to samé platí pro Nvidia. E, nějaké ty mety jsem prodal, ale stále ještě nějaké kousky držím. Díky tady těmto penězům, které jsem viděl z tady těchto prodejů, jsem zase mohl financovat některé jiné vyklasené tituly, většinou spíše ty dividendové, což byla paráda, protože jsem nemusel používat svůj vlastní cash, svůj vlastní hotovost, jenom jsem takhle přesoval ty peníze jinám. Skutečně jsem nemusel letos ani dobíjet svůj brokerský účet ze své banky, jenom tam stačilo prostě něco prodat a zainvestovat to jinam. To se mi taky líbí. Další věc, za kterou se musím pochválit, tak to je realizace ztráty na akcích Vodafonu. Ono to nikdy není jednoduché to uzavřít, ale ve výsledku je dobře, že jsem to udělal, protože já prostě u toho Vodafonu nevidím nějaký pozitivní vývoj a raději jsem to investoval někam, kde očekávám růst jak ceny akcie, tak i té dividendy. OK, toto by bylo tedy můj pohled a moje skrnutí roku 2023 s tím, že tady skutečně si myslím, že ty důležitější události se odehrály v první polovině tohoto roku a ten zbytek už byl celkem v klidu, tam už se pouze řešily jednotlivé akcie nebo sektory. Možná tu přidám ještě jednu zmínku a to konkrétně ke dvěma akcím titulům a jejich naprosto zbytečným spin-offům. A jsou to společnosti Johnson Johnson a WP Carey. Osobně si myslím, že to oddělení té healthcare, consumer healthcare části toho segmentu biznesu do samostatné společnosti Kenview bylo vyloženě stupidní a zbytečné. Já jako nechápu ten důvod, který zatím stál do dneška, protože ten biznis dohromady fungoval naprosto dobře. Jo. Nechápu, proč to udělali a proč k tomu došlo. Druhou firmou, která udělala něco podobného, je již zmiňovaný WP Curry, realitní REIT, který oddělil část svého podnikání portfolio office budov kanceláří do samostatného Net Lease Office Properties pod zkratkou Enlop. Ten důvod, proč to udělali, asi vidím v tom, že v rámci akciového trhu a možná celého finančního trhu je nejvíce nenáviděný sektor právě komerční nemovitosti zaměřené na ofisy kanceláře a to z toho důvodu, že jsou za prvé vyšší úrokové sazby a za druhé tu máte post-covidové období, kdy stále jakoby spousta lidí chce pracovat na home office, takže trh si myslí, že tohle prostě nemá budoucnost, tak se toho zbavoval. No a právě takhle by to viděl i ten WP Kerry V podstatě si myslí, že když se toho zbaví, odepíšou to ze svého portfolia a šoknou to do samostatné firmy. Takže ten WP Kerry bude pro investory v tomto směru potom zajímavější, když tam nebudou ty ofisy. Zatím tím tedy dosáhli akorát poklesu ceny svých akcí a také s tím, že tedy část budou v tak dle toho musí upravit dividendu směrem dolů, to znamená i tedy o nějakých 20% ponížit. A zároveň si tím vlastně uzavřeli dveře ke statutu dividendového aristokrata, který právě měli před sebou. Jo. Já nevím, jestli to byl 24. nebo 25. rok pro ně ale tím pádem toto všechno resetovali na nulu. No, podle mě naprosto zbytečná spin-off transakce. Toto všechno byla jenom tedy taková odbočka, abych na to nezapomněl, protože to také byly docela jakoby důležité věci, které se udály v tom akciovém světě, ale už se tedy týkaly jenom konkrétních jednotlivých dvou akcí Johnson Johnson a WP Kerry. OK, pojďme to tedy uzavřít. Za mě rok 2023 pozitivní, jsem spokojený, vůbec bych nečekal na začátku roku, že to takhle dobře pozitivně dopadne tímhle růstem. Předpokládám, že u vás je to stejné, protože ten index začal růst a i ty akcie z toho dividendového světa, z těch ostatních sektorů, které byly většinu času, většinu roku vyklesané, tak už i ty teďka začaly růst, takže Předpokládám, že všichni jsme na tom dobře a někdo určitě je i výrazně lépe. Někdo to třeba kupoval více bitcoin nebo jenom bitcoin. Že? Za chvíli tu máme vánoční svátky, takže nezapomeňte pořádně relaxovat a užít si to a oslavit ten konec roku, když byl tedy pro vás také úspěšný a kupte si něco pěkného, co se vám bude líbit a co jste vždycky chtěli. Já sám si nic kupovat nebudu a to z toho důvodu, že už jsem si to koupil v průběhu tohoto roku. Všechno tedy mám a už se nad tím můžu jenom radovat. A to mi stačí. Co přinese rok 2024, to uvidíme. Možná, že se třeba tady ta současná hodnota vysoká toho indexu neudrží a ta Santa Rally po novém roce spadne. Těžko říct. Samozřejmě stále tu vysí hrozba těch vyšších úrokových sazeb, ale já moc nepočítám s tím, že by je Nadále zvyšovali, spíše je budou držet na stejné hodnotě, nebo třeba i poklesnou. Tak, nechme se překvapit. Dobrá, já už se tady s vámi jenom rozloučím. Poděkuji vám za váš zájem při a za vaši podporu za celý tento rok a doufám, že to tedy bude pokračovat i v budoucnu. Ještě jednou díky a uvidíme se u dalších dílů. Nebojte, v prosinci ještě určitě něco dalšího vyjde. Takže, děkuji. A zatím naschledanou a užívejte si naplno svátky a dovolenou a volno a relaxujte. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.